Čau všichni, tady je Vaj Soused a vidíte u dalšího dílu ze hry Metro Last Light. Takže jsme opět tady na téhle stanici Oktiabrská, jestli už je to voná, se nejsem úplně jistý. Ale minule se nám to tady jaksi nedařilo úplně. Tak se o to pokusíme teďka. Ježiš. Jo, zbavíme se tady tohohle borce, já radši půjdu kousek dozadu. Počkám, až to tam vyloží. A hodím mu nůž dozad. Ježiš, do řiti. Tak. Jo, to by šlo. Neuvěřitelný, 15 nábojů. A to už nás nemusí zajímat, tamto světlo. No teď střelíme znovu tady tohodle. Mě slyšeli nebo co? Proto se tam snaží. Jo, on se to snaží jenom potáhnout, dobře. Ty vole, to vypadá jako hodně dobrá zbraň. Jo, asi měním. Asi měním. Jo, ten borec bude zase semka, že? Asi. No jen pojď. Půjde sem nebo to tam jenom bude promlčet? Já už se nepamatuju z toho minulého dílu. Jenom prohlížet. Tak teďka proběhnu sem. A tady. Tak. A tak. Já jsem tam toho původně vůbec neviděl. Jistota, jistota, víte co. Jo, tady jsou tihle, takže já tady ještě poberu, jestli se tady něco pobrat dá. Máte tu něco? Masky, filtry, náboje, ani houno. Takže, dál půjdeme. Ne, my půjdeme vrškem. Půjdeme vrškem, tam to vypadá lepší, protože nad tím budeme mít krásný výhled. Ale tak ty už nemůžeš plhat, nebo co, do háje? No, proto. Ne. Když se nadejela, aha, ty vole. Ne. Toho jsem neviděl. Tohle zbraně nám na nic, protože my máme s tlumičem. Já počkám, až odejde zase tady ten borec, který se tam prohlíží. Odstřelím tam toho. Tam je ten hajzl velký. Takže ty běž. Přesně tak. Krása. Já teď nevím, jestli ho zabiju tím nožem. Jo? Dobrý. Teď jenom počkám, až přijde tenhle. Pozbírám zpátky nože. Promiň, kámo, já musel.
Tam je nějaký záchvat. Do háje. Tak jak s tomu... on ho určitě slyšel, co? A je klid, nebo ještě někdo? Protože dobrý, máme safe, takže pobereme. Pobereme ty věci. No tak, kde ten můj házecí nůž? On bude nahoře. Takže jdeme si pro něj. Pěkná do hlavy. Zpátky. Tady nic skoro nám už není, takže můžeme pokračovat. Tady je nějak moc. Ještě si to prohlídneme vzadu. Prohlídneme tady toto. Jo, byly tam náboje. Další filtr. To je všechno. Takže co máme tady vzadu? To vypadalo jako jenom taková přestupová stanice. Hele, hele, hele. Jo. Co to? Co to? Nic, nebudem se o to starat, tak má... Ty vole. Co to bylo? Aha, pryč, pryč, pryč. Rychle do další cutscény. Ouch! No jo, už tak to nasaď tu masku. Projdeme to spodem, bez povšimnutí. No, čo tut? Da vrodi nikogo. Ničeho, najdem. My ne takých lovili. Krása? Jak moc jsem na sebe upozornil? No co? Pošli iskat. Pošli. Prikrývajme tu druhé. Nějak zvlášť. Je tohle poznámka? Hej. Já nevím kam. Mě na filtru. Nic, smažím odsud, dokud to jde. Jo, oni budou nahoře. To nebylo dobrý. Do řítí, to jsem podělal. Proč jsem to dělal? Od toho jsem se vůbec starat nemusel. No tak tohle nepůjde úplně potichu. Tak co, vylezeš už? To je chyba. Sakra. Mužiky, kidaju granátu. Kolik vás tam je? Ulepí podáreček. A dost. Ty vole. Ještě někdo? Ale tyjo, tak kolik jich tady je? Jeden blbej výstřel a celý to podělám, vidíte, ono jich tady tolik vůbec nemohlo být, ne?
Tohle jsem těžce nezvlád. Takticky. Doří ti. Ještě jsou. Mažeme odsuď. Fuj, já jsem se lekl. Jo, tady jsem to tak jako vystřílel jaksi. Tady už ne, takže asi semka. Ale vystřílet tady tohle místo asi nebyl úplně dobrý nápad. Ne, dobrý. Vždycky takhle lagne. No tohle je úplný začátek, tak to už vůbec ne. Tak sakra kudy. Každopádně tady jsou furt naživu někde. A já zase nemám tolik... Já zase nemám tolik těch filtrů, abych tady mohl pobíhat půl dne, takže... Měníme taktiku. Tudy jsem přišel, že? No jasný. Tady tudy ne. To je jak někde ze zhora nebo od někuď? Doha je, tak já jsem tady teď úplně ztracený, ale. Tak jste blbý do háje, jak to tady mám hledat. Dobrý, já mám ten kompas, že? Jsem se taky mohl podívat. Jo, a jak se tam podle toho mám dostat? Aha, to jdu přesně naopak, než bych měl jít. Já fakt nevím, tyjo. Já jen čekám, když běhnu někomu do pasti s takovou. To je naprosto nepoužitelný kompas momentálně. Já jsem úplně v háji, do háje. Aha. Tady jsem narazil na nějakou jinou oblast, tady jsem myslím ještě nebyl. Takže to zkusíme tady. Známka. Fuh. Nákaza. Ha. Skupina, která zničila stanoviště řádu a unesla Anu, teď zabrala Opti a Vrskou. Pokojnou neutrální stanici. Vyhlásili tak válku nejen řádu, ale i mocné Hanze, která s Opti a Vrskou sousedí. Lesnického skupina je poměrně silná. V otevřeném boji proti Hanze ale nemá nejmenší šanci obstát. Nechápu to. Co si od toho Korbut slibuje? Co má ten ďábel za lubem? To předpokládám, že brzy zjistíme. Každopádně... Jdeme si prostřílet cestu dál. Bohužel tihle kluci už něco tuší. Tady není kdo po schodech nahoru. Sleduj. Šup. Šup. Ještě někdo?
Nyní beru si zpátky svůj nůž. Meč. Teda meč. Házecí nůž. Nic dalšího tu nemáme. Tady nám nějak hoří. Tady bude někde Lesnický, tyjo. No što, experiment prošel úspěšně. Надо доложить генералу Корбуту. Сделаешь? Так точно. Já nevím kudy. Opět. To je pěkný, a jo, dolů. A co za dívku povedli? Да это Лесницкого побед. Ну типа заложница для переговоров с орденом. Хотя, знаем мы эти переговоры. Ty vole, tady je nějak moc zase. Kam jsem se to dostal? To mě ví už zas, nebo co? Taková jedna lehká uspávačka. Druhá uspávačka. Po něm hodím další. Dobrý. Fuj, ty vole. Nic, smažím odsaď. Jdeme opatrovíš. Je tady cokoliv, tak to snad bude lepší než ve spodním patře. Ale přestávám tady úplně vidět, jako. Nic moc běhat v té tmě tady. Ty vole. Házecí, zlatý házecí nože, ty jo. To jsem opravdu nechtěl. Dobrý. Sakra. Těžký jaký gad. Osторожней, osторожней, не забрызгайся. Мерзость какая. Co teď s váma, kluci? Какого хрена? Кто? Противник рядом! Внимание! Противник рядом! Cože? Jak? Jak by mě mohli vědět? Může mi to zvis někdo vysvětlit? Dva je už. Dobře, konec randy. Jsem ho zabil? Opět zklamal můj plán udělat to potichu. A tam někdo je. Co použít granát? Když tady pár mám. Ty vole. Ty vole. Do čeho jsem to vlezl do háje? Haha, blbe. Máš za to. Спокойно, товарищи!
všechno proto. Товарищи, у нас потери! A dost jako. Tam je někdo? Už ne. Nahoru, nahoru, nahoru. Pobereme co potřebujeme všechno a mažeme odsud pryč. Takže, podíváme se na mapu. Jo, musíme projít těma hovřícíma těma, to mě fakt těší. No nic, takže pokud nám jiná možnost nezbývá, tak hop! Ouch! Co se to děje? Jo, tam už neprolezem, super. Tady máš... Ty vole, těch tady je. Dobrá zbraň. Ouch. Kudy dál? Asi tudy. Tak jdeme. Tréloga! Artyom, nedělej se, a to klotku jí přijdeš. Doha je už sakra. Ty vole. Зачем ты это сделал? Скорее! Надо успеть! Фу! То не было прямо подле плану. Там Ганза! И наши! Сейчас только задохнуть! Не хватало! Так вздрыгайте, не? Это как посрани. Sakra. Čert, to je Rage. Artyom, já jsem. Je, Khan. Ne. To snad ne. Ta kráva umřela. Asi. Kousky skládačky do sebe začínají konečně zapadat a výsledný obrázek je hrozivý a naprosto neuvěřitelný. Řeknu to ostatním, ale sám tomu pořád nemůžu uvěřit. Uklidnou stanici obdivrskou, která se nikdy do ničeho nemíchala a jež obyvatelé se jen snažili v klidu přežít ze dne na den, zamořili rudí neznámým smrtícím virem a pak nastoupili jejich čistící čety, které pod zástěrkou záchrany stanice před epidemií povraždili každého, kdo jim přišel pod ruku. Ženy, děti, starce. Prý, aby se infekce nešířila. Ale jestli je to pravda, možná jsem já a Anna také nakažení. Sice nás nezabili na místě, ale to neznamená, že se dožijeme zítřka. Takže... takhle to bylo, jo. Oni tam pustili nějaký vir. No takže, a hlavně to vypadá, že Anna žije, tak jsem se možná spletl. Jo, žije, dobře. U mě takové předčustí, že skoro vše končí. Proč tak má tu ruku, blbě? Nám ji nepřežít. Nikomu. Aha, držela záslonu. To tak... žutko. Vdruk čustuješ, že ty jedna ve všem míře. Vokrůk nic ničeho, pustota, chlad. Кладбище. И твоя жизнь просто искра от костра вылетела и через секунду погасла. Сентиментальные кецы. Ничего не останется. Хочется. Ещё Мария засе. Почувствовать себя живой. Прикоснись ко мне.
V minulém díle, v tomhle díle, všude samý kozy. No što ž, nikakých symptomov ne projevilось. Pozdravuju vás, mladí lidi. Vy, Artём, můžete jít, a vot s vaším Аня ранением мы ещё не закончили. Так что задержитесь на пару дней. Слава богу. Dobrý. Takže jsme na stanici, která je konečně přátelská, takže konečně můžeme jít v klidu a trošku se porozhlídnout. Nesmutní, nesmutní? Co tam, papa? Co? Kdo to byl, tati, kdo? Nic. Все хорошо, все хорошо. Не, русский не умею. Я вам типую. А когда мы домой пойдем? Кого повезли? Не видно тебе? Чуть-чуть. Наздар, хлопы. Вроде из восьмого. Ты вообще не сутари ты. Точно, из восьмого. А если то сутари ти накажени, как то так выпадает, подле того, как это тари забалены все. Ты я. Оу. То не не добрый. Sakra. To není moc sympatický místo. Ty vole. Co dělají tady? Je, tady jsou věci sami, jo, dobře. Koukám, ale že celkem pokročila technika na to, že to je v metru. Tak co? Vydechají se taky epidemie? Vy smogli vydělit vzbuditel? I da, i ne. Suda nelze. Wow. Zóna osobé opasnosti. No kultivovat ho nemá smysl. On už prakticky utratil virulent. Bezeskodného obrazca. Doktor, vy že znáte, já ani medic. Takže tady se s váma loučím v tomhle výtahu a uvidíme se zase příště. Teda předpokládám, že to je výtah. Ne, to je ta čistící komora asi. Jo, to je jedno, takže každopádně uvidíme se příště a zatím čau.